u svého gameplay videa Formule 1 2001. Dnes vám předvedu, jak úžasná tato hra je a co si můžete vyzkoušet. Tak první vlezeme do nastavení, tak to nastavíme tak, jak chceme, aby se nám to líbilo. Jo, takže se nám to líbí. Můžete se tam nastavovat různé věci a v podstatě daleko víc věcí, než máte třeba ve Formule 1 2013. Spojku, pak třeba Turtle Assistance, což je, tak když šlápnete prudce na plyn, tak se vám auto roztočí. Tak, teď si ukážeme, jak to vypadá v Driving School. Pojedeme na manikurzu. Velká cena Francie. To je krásný auto. Tady. Povídali, můžete se samozřejmě pustit, jak tento okruh projet, ale to my nějak dělat nebudeme. Budeme se už rozběhlý v Driving School. V podstatě to na principu něčeho jako to je Test Day Tom na Formule 1 2013. Takže máte nakreslenou ideální stopu a když to stíhne ten den ukupíte, tak za to dostanete hvězdu. To myslím, že jste stříbrnou. A tady vydáme Test Day, abyste viděli, jak to vypadá v tomto módu. Tam se Jean-Carlo Fisichella, který jezdil je třeba za Renault. Located approximately 35 kilometers southeast of Bologna, the historic circuit Enzo e Dino Ferrari combined short and medium speed straights. Nemáme čas. Tak pak tady, když se to načí, tak se můžete pozorovat různé věci na okruhu. No, my pojedeme tady zastavit Benetton, jestli jste si někteří všimli s Jean-Carlem Fisichellou. A já doufám, že to kolečko, co si projedeme, se vám bude líbit. Tady můžete si vypnout pit assist, ale jen jako ve Formule 1 2015, že vám to tam zajede samo, když máte zapojit do toho boxu. A tady si můžete rejdit dokonce i po boxe. Jak chcete, můžete třeba spalkat, můžete si to všichni zalezí v garáži, tak teď můžete bourat. Pak přejet na hamiči, tady se tedy vnímá projet. Velmi vyspělé grafice F1 2001 nejde, když nemůžete zahrát na Kobayashi. Tak dívejte tady na krásu San Marínského okruhu. San Marino. Zde se nebloze. Tento okruh je velmi nebloze prosluhý, protože je tam osobní víkend v roce 94. To byl ten Rakušan, to od Rakušan byl ten jmenuje nějaké věce takovýho samozřejmě Arton Sena, který měl v kokpitu prý rakouskou vlajku, kterou chtěl cílit za mála. Jistě jste si všimli, že té zadajce Turan byl, když se nějak jmenovalo, že tam je už předtím nasazená šikana. Když tam nebyla šikana, takže tam se opravdu projeli tady i Coast Pneumatic, což teda je Coast, něco takové jako Coast. Můžete dávat. Ale různě se s tím můžete tady hrát. Ovládá se to prakticky tím, že Coast Pace a Space Down, tak se tady až to cená, ale tak, jelikož jsme dali taky takovou rychlostí, jsme to zvoleno tady sídlo, různé záběry, ovládáte tlačítkem Home a klávesnice. Myslím, že tady je velmi široká škála záběru. S tím opravdu hrát, jak chcete. Uděláme poprvé, co musíte jít. Tady máte tady
Takže rozhodně se zdej na takovýhle hlubosti vyplatí. Natrénovat nějakou trať mezi ostatníma. Samozřejmě i zde si můžete jet s ostatníma, ale jenom málo aut, takže jsme to projížděli. Na jednotlivý pasáže, pak si tam přidat různé body, které nám opakují. Onboard záběry, které jsme asi na téhle hře nejvíc vidějí. Změně ta grafika od roku 2001, no. Ale musím teda přiznat, že tady mají výbornou umělou inteligenci. Že ty normálně jsou schopni i vás předjet. Jako ve formu 1 2013, kde zatáčce zabrzděj, se skoro zastavěj a opatrně jí projedou. Tady není, tady se, nevím, někdo touto hru hraje, se vám tak možná stalo, že prolítli šikanové a zblázni. Tady se to občas stává. Tak my si teď ukážeme Quick Race, Hockenheim Ring. Kteří si možná všimli, kdo znají trošku Formule 1 2001. To je ten optimální nastavení auta. Upravíme si množství benzínu a pak ještě upravíme trochu křídla podle svého. Budeme rebelové. Ale do tady toho moc nehantám většinou, protože to ode mě je hrozně věcí. A to je speciální nastavení auta, můžete si rozchod kol. Takové. A my se teď odvážíme na trať. Nalekejte se toho dlouhého čení. It's overcast and a little drizzly for today's race. The fans here are unlike those anywhere else in the world. They are simply the most enthusiastic on the F1 calendar. Michael Schumacher, first. Heinz Harald Frentzen, 8th. The Prost driver, 18th. Tak, my jsme tady na Hockenheimu, kdo možná zná okruhy, tak mu to možná nebude sedět, protože tady to bude ta delší verze. A my jsme právě odstartovali. Tady zapli pár asistentů, takže tady máme víc než chceme. Tak, na startu si občas zapínám ochranu před nabouráním, protože někdy se stane, že tam máte vůz, který neobstartuje, takže to někde můžete napozit. Někdy vám to i inženýr řekne. Tady předjíždíme jednoho chlapce za druhým. Nějak nezvládli brždění, to je na tady tam okruhu je těžké brždění, které jsem řekl tak já, když to doplouzu, to jsme prostě nemuseli. Jsme vlastně nemuseli pouštět nikoho, jenom že to nemá vyplá pravidla, ale bohužel. To je takový hrozně poctivý. Černo, tak jsme tady projeli tu stranu. Nepěkně. Tady díváme. Jsem šikovnej, nebo spíš nejsem šikovnej. Plná ztráta silnavosti. Nyní, že teď jsme tady dostali krásnýho smyka, no. Musíme nechat všechny přejet, aby jsme se nenabourali. Jo, to jsme už můžeme. No, tak to jsme teda tomu dali. To je takové nepříjemné. Uděláte smyk a tady to nám sebralo hodně. Takže tu střední pasáž úplně nesnáším. Má hrozně technická, precizní, profesionální. Protože ztrácíme hodně příplaku. Můžete si během závodu nastavovat kolem předního křídla. Ježíte, jsme to je dost těžký. Tak, teď jsme zase o kousek dál. A jdeme velmi oblíbené pasáži. Kole, a tady se něco stalo. Nevím, kde to byl, žádná truhle, ale asi nebo žádná alice, že se vidím na tady uvidíme startový. Teda, tak to průběhne pořadí, ještě ten to tady smykuje, no. Moje vjezdy do trávy jsou, žádná truhle, to bylo. Ale výjezdy do trávy jsou velmi nepříjemné. Nečasto dostanete z toho smyk.
Řekněte mi, jestli se takhle vybouraný auta nalezly ve Formule 1 2013. No, asi jo, ale podle mě ne tolik. Takže já toto na tu šikanu ten okruh je sice samá rovinka, ale to nepřijde na technické postáře. A teď jsme to neubrzdili a jsme boj. No, tak. To není hezký, jestli to pustíme, jak jsme šikovní. Nejsme šikovní. No, jsme tomu teda dali, zničili jsme celý auto. To šéf týmu Align prostě asi nebude moc nadšený, no tak. It's been a fascinating German Grand Prix. Let's take a look at the final results. Michael Schumacher first. Teď si to pustíme ze záznamu. Objevilo. Vlastně výhoda, že si to můžete kdykoliv nahrát a přecházet na jednotlivá auta, takže zjistíte všechny možné incidenty. Když se například podíváme, co se tady stalo a co se tady stalo. Jejich Kulhard dostal podobně jako my. A to pokud z jiného záběru, budete se v podstatě překínat mezi širokou škálou onboard pohledů. To někdo pamatujete. No, tak tady vidíme ten incident, který můžete kouknout na kterýkoliv incident. Bohužel to nelze udělat tak, že se přijde před celou obrazovku. Snad jediná taková nevýhoda. No nic, tak já se s vámi loučím a příště už pojedeme na lostro kariéru. Nebo kariéru, tý šampionát, že tady žádný mod. Kariéra, kdybyste přestupovali, není. Můžete si začít, kde chcete, pak je to jednotlivé sezóny a bojovat o titul mistra světa v roku 2001. Tak, čau. Less than 3 seconds behind! Hacking.